Ahoj, vítám vás u dnešního unboxing videa. Asi jste si už přečetli z názvu, že to je z e-shopu The Wrestling. A já si musím přiznat úplně na začátek, že e-shop The Wrestling úplně nemusím, protože ho považuji za jeden z těch méně kvalitnějších. Pokaždé, pokud jsem se z něho objednávala, tak mi přišly nekvalitní věci. No a já jsem se rozhodla udělat unboxing z tohohle e-shopu hlavně proto, protože já jsem tuším v jednom z posledních unboxingů někde v komentářích psala, že většinou, když mi přijdou nějaký nekvalitní věci, takže vám to ani neukazuju, že vám ten e-shop prostě ani nedoporučuju. Prostě to video ani nezveřejním, no ale slečna mi tam psala, že by bylo dobrý právě ukázat i e-shopy, které nejsou dobrý, abyste se jim právě mohli vyhnout. Což se mi zdálo jako dobrý nápad na druhou stranu, takže jsem zvědavá, jaký věci mi přijdou. Objednávala jsem si tuším nějaký boty, kabáty, tak uvidíme, jakou to bude mít kvalitu. Všechno vám to ukážu a posoudíme spolu, jestli ten e-shop je kvalitní, nebo jestli se zlepšil a jestli se vyplatí z něho objednávat. Na druhou stranu já si myslím, že ono záleží u asijských e-shopů i na konkrétním kousku, protože vždycky se může najít kousek, který bude vypadat špatně, bude nekvalitní, ale můžete tam najít i kousek, který ne, že bude kvalitní, ale nebude to kus hadru, bude třeba z příjemného materiálu, bude dobře ušitej, takže ono to taky záleží na kousek od kousku. Takže nebudu to už dál okecávat, vezmu si nůžky a pokusím se dostat do této krabice, kterou jsem vám vlastně ani neukázala, takže jdu na to. Zabalení to teda měli hodně dobře, takže jsem se tady do toho úplně dostávala složitě. Ale vrhnu se teda na rozbalování věcí, pokud se mi teda podaří vybalit vůbec. Takže první takováhle khaki zelená věc, což by měl být kabátek. Tak, měl by to být spíš takový trenčko, je to hodně zmačkaný, protože to tam bylo hodně jako vtěsnaný. Ale zatím vám to můžu ukázat takhle. A co tak na to šahám, tak je to z pevného materiálu. Nevypadá to na první pohled jako nějaký hadr, i se mi líbí ta barva, je to takový jako leskle zelený. I knoflíky jsou moc hezký, nejsou teda přišitý nějak jako extra pevně, takže to jako bych se nedivila, kdyby mi za chvilku odpadly, ale jinak si myslím, že materiál sice bude jenom nějaký obyčejný polyester, ale je takový jako pevnější. Kabátek mám ve velikosti M a myslím si, že je právě na mě i větší. Tak nevím, co na to řeknete, mně fakt přijde, že mi je trošičku, jako rukávy jsou právě v pohodě, ale celkově mi přijde na mě takový mohutnější. Ještě k tomu je takhle pásek, tak možná kdybych si to nějak třeba převázala, nebo kdybych si ten pásek nějak uvázala jakoby dozadu, aby mě to udělalo víc takový, jakoby, aby ten kabát nebyl tak mohutný, tak nevím. Dejte mi vědět, ale moc se mi teda líbí barvička toho kabátu, protože ta barva je taková ta moje oblíbená zelená. Takže ta se mi moc líbí. Myslím si, že tenhle kabát je vhodný spíš na podzim, na jaro, nebude úplně jako nejteplejší. Zkusila jsem si ho takhle zavázat, myslím si, že to vypadá líp, ale co nevypadá dobře, jsou ty záda. A hlavně ten kabát, to jsem vám ani neřekla, má v pase zip. A to znamená, že ten zip není jenom na ozdobu, ale že si celý ten kabát můžete a nejenom rozepnout, ale i celkově úplně odepnout tu spodní část. Takže máte vlastně jenom úplně takhle zkrácený ten kabátek. Ono k něčemu s vysokým pasem, třeba s nějakou vysokou sukínkou, s takovou tou doly tylovou, by to nemuselo vypadat špatně, ale opravdu spíš až na jaro počkám a nějak to pak zkombinuju. Teď bych to asi takhle úplně nenosila, nebo schválně mi řekněte, jak se vám to líbí. Tohle úplně přesně vím, co má být. A to takový košíšek, taková vestička. Tak, ty jo. Takhle teda vypadá. Je to samozřejmě umělá kožešina a já tyhle ty kožíšky právě hodně vídám na různých jako blogerkách, na Instagramu, prostě všichni mají takový ty delší kožíšky takhle, asi přesně tenhle ten styl.
A já jsem to na dreslinku právě viděla, měl to tam moc hezky nafocený. A říkala jsem si, schválně si to zkusím objednat, buď to bude prostě nekvalitní, a nebo to bude dobrý, tak prostě to zkusím, abyste sami viděli, jakou to má kvalitu. Ale teda musím říct, že fakt se mi ten košíšek líbí, jako sami posuďte, ale fakt jako heboučkej, hezky ušitý se mi to zdá, jako fakt se mi líbí, i ta barva odpovídá, je takový světlonce šedej, jako já jsem nadšená, fakt že jo, to jsem ani nečekala, že to bude takhle hezký. Jako upřímně, já jsem se do téhle vestičky úplně zamilovala. Fakt se mi strašně líbí, vypadá úplně nádherně, myslím si, že kdybych někomu řekla, že je prostě z nějakého asijského e-shopu, který ani úplně jako nemá pověst toho nejkvalitnějšího, tak by mi nevěřil, protože mi se fakt strašně líbí, vůbec nevypadá nějak jako lacině. No a pak se mi jako strašně líbí, fakt myslím si, že se to teď i nosí, celkově ta barva, i jak je to heboučký na dotek, fakt jako takový příjemný, a i ta délka, že je taková jako, že to je takový delší. No prostě, schválně jestli se vám líbí, taky mají tam tuším ve více barvách, takhle to má i kapsičky. A tohle bude asi můj go-to kousek, protože ho budu nosit tak nějak jako non-stop. Co tak k tomu čochám a jako celkově, většinou ty věci z Asie jako smrdí, ale tohle musím říct, že jako ani nesmrdí, tak jako typicky, jak to vždycky smrdí, aspoň teda co jsem zatím rozbalila, ale fakt tohle vůbec toho nic necítím, jako super. Tak, další věc, tady to máme v takový tý uzavíratelný a tohle vypadá na další kabátek. Asi vidíte, je to takovej červeno-vínový kabát. Ten už je takový jako prošitý, takový teplejší než ten první trenčko, co jsem vám ukazovala. Jsou tady na tom trošku ty chloupky, protože ona bude ta vestička kožíšková trošičku pouštět ty chloupy, ale to je většinou jako normální, že to trošku pouští. Ale jinak je to jako klasický kabát, úplně nějak extra nevidím na tom nic špatného. Uvidíme hlavně, jak bude střižené, jestli mi bude sedět, tady má takhle knoflíčky, takže uvidíme. Musím se přiznat, že kabátek se mi nelíbil tolik v ruce, jako když jsem si ho oblíkla, protože myslím si, že mi sedí, mám velikost S a rukavy mi jsou právě hezky, ani si myslím, že mě to nedělá nějak extra mohutnou, naopak on je ten střih takovej jakoby rovnej, ale zároveň trošičku oversize, i ta barva je hezká, taková vínovo červená, tmavě červená, moc se mi líbí ty zlatý knoflíčky, takhle ty zlatý detaily, já většinou kabáty nosím takhle rozeplý, tak se mi to právě celkem líbí. Myslím si, že je právě i hezky střižený, nevypadá opět nějak jako levně, nekvalitně, naopak se mi právě docela líbí, je i docela jako teplej, myslím si, že teď na zimu to tak nějak zvládnu, třeba s nějakou mikšou nebo svetříkem pod. A dá se teda i zapnout, dá se to právě takhle, buď to jako, že to máte víc staženější, anebo takhle víc na volno, což se mi osobně jako líbí trošičku víc, já vám to ukážu a zapnu to. Takhle si myslím, že to vypadá dost tak jako pohodově. Má to i tady kapsy. Tak mi dejte vědět, jak se vám líbí. Teď tady mám krabici, v který předpokládám budou ty bodky, které jsem si objednala. A měly by to být takový ty kozačky vyšší. Tak, tady je máme. A jsou to vyšší kozačky, ale teda bez podpatku. Tak ty musím říct, že už teda trochu smrdí. Jako ne, že by to bylo nepříjemné, ale spíše cítit ten materiál, no. Nebo asi ta barva, nevím, to už trochu cítit teda je. Ale jinak si myslím, že jsou jako bodky super, přišla mi i správná velikost. Tak uvidíme, tady to mají takový jako takový z hladkýho materiálu a tady je to spíš takový jako semišový. Tak uvidíme, jak mi budou bodky sedět, ale nevypadají vůbec špatně. Tak, bodičky mám na sobě, já se tady takhle krčím, ale chtěla jsem, abyste je viděli zblízka, takže proto jsem to takhle přiblížila a dala dolů. Takže já se zase přesunu nahoru, snad mě uslyšíte. Bodičky jsou úplně skvělý, velikost mi sedí, mám tuším 36, jo, 36, což tak nějak normálně nosím, hezky mi to sedí, vypadá úplně super, protože já jsem chtěla nějaký, já už mám vysoký vlastně takový ty z bati,
které jsou teda nad kolena, ale chtěla jsem i nějaký pohodlný bez podpatku a tyhle jsou fakt úplně super, vevnitř mají takový kožíšek, cítím to, protože jsem na boso, ale asi je budu spíš klasicky nosit s ponožkou než na boso, aby se mi v tom moc nepotily nohy. A fakt jsou super, já si myslím, že vypadají moc hezky, jako kdybyste si je koupili třeba v Deichmannu, fakt pecka, jsem z nich nadšená, moc se mi líbí. Už mi tady zbývají poslední dvě věci. Takže se vrhnu asi na tuhle, což by měl být takovej bílej kabátek s kožešinkou. Ten tam byl nafocený hezky, ale obávám se, že hezký nebude. Ten trochu teda smrdí. Tak, jo. Tak předpokládala jsem správně. Ten se mi teda upřímně vůbec nelíbí. Navíc tady, jestli nevím, jestli to jde vidět, ale má tam takový červený flíčky, protože vlastně tady je takový kovový zapínání, že takový háčky, že si to můžete zapnout a je to nějaký načervenalý, nevím. A nevím, jestli se mi líbí ten kožíšek, který tam je, protože to už vypadá spíš jako taková stará ovce zacuchaná, tak to se mi úplně nelíbí. Teď ten kožíšek má tu kožešinku fakt hezkou, ale tohle úplně nevím. Tohle se mi úplně až tolik nelíbí. Každopádně zkusím si to, třeba bude oblečený vypadat hezky, ale tuším, že i bude hodně pouštět takový jako vlákínka za sebe, no, tak uvidíme. Musím se opět přiznat, že jak se mi ten kabátek nelíbil v ruce, tak když jsem se ho oblíkla, tak se mi docela zalíbil. Ještě jak jsem si ho celkově vyžehlila a vyžehlila jsem i ty chloupky, že už jsou takový víc jako rovný, nevypadá to tak jako pomuchlaně, zmačkaně a levně, už to vypadá mnohem líp, takhle vyžehlený a srovnaný. Tak se mi docela líbí, musím říct, že takhle nemá to límeček, je to trošičku takový jako chanelovský, elegantní, zároveň je to trošku taková extravagance, jak je tady ten kožíšek. A já mám moc ráda jako bílou, takovýhle světlý outfity, tak nakonec se musím přiznat, že se mi i docela líbí, jak se mi jako nelíbil. Není teda nějak extra vyteplený, ale to asi nevadí, předpokládám, že si ho vezmu třeba jenom, když někam pojedu autem a jenom třeba přeběhnu. Jediné, co mi trošičku vadí, jsou tady ty červené flíčky, ale já doufám, že se to nějak, že to nějak půjde vyprat. Pokud ne, tak ho asi stejně budu nosit, protože se mi fakt líbí. No a poslední věc. To vypadá na další trenčko, to jsem si objednala ještě jeden. A to takovejhle modrej. Ten teda není až z tak pevného materiálu, jako byl ten první zelený. Ten je fakt spíš, řekla bych, na jaro. Má takhle hezký knoflíčky, opět materiálově se mi nezdá úplně špatný. Tak uvidíme, jak na tom bude střihově. Myslím si, že kabátek vypadá dobře, je střežený do takového, dejme tomu peplum stylu, že má tady takovou sukínku, nebo že to je prostě takový jako doáčka. Docela se mi to líbí, myslím si, že to je opravdu takový typický, dejme tomu trench coat na jaro nebo na začátek podzimu, kde ještě není taková zima. Jediný, co mi vadí, je, že opět je takový mohutnější a že ani nemá žádný pásek, protože bych se ho trošičku tak nějak stáhla, že bych se ho trošku jako zavázala. Nevím, jestli když ho zapnu, že to bude vypadat trošku líp, nevím. Ale mám ráda, když je to takový víc vypasovanější, ale není špatný. Přesto si myslím, že ho budu na jaře nosit, vypadá hezky. Opět má takhle tady kapsičky, takže je takový pohodový. Nevypadá vůbec špatně. Tak já to teď jdu vyžehlit, protože ty kabátky asi budou lepší vyžehlený, abyste viděli opravdu ten střih, jestli mi to sedí hezky a jak to vypadá. Ale vám to teď říkám, ale vy už jste to vlastně viděli, protože ty prostřihy dám nějak jako za sebe, takže vy už jste to viděli, jak mi sedí, tak mi schválně dejte vědět, jak se vám líbily. Já zatím teda nemůžu posoudit, jak mi sedí, ale celkově jsem čekala, že ten dressling teda dopadne mnohem hůř, jsem asi úplně nejvíc nadšená z tohohle kožíšku, s kterým by se úplně začala mazlit nejradši teď.
protože, nevím, strašně se mi líbí, hodně jsem ho viděla na různých blogerkách a říkala jsem si, tyjo, to musí být drahej z nějakých butiků a přitom jako můžete si objednat krásnej i z dresslinku za pár dolarů. Takže jsem z něho fakt nadšená a mám z něho radost, že vypadá tak hezky, protože jsem to vůbec nečekala. A celkově z těch věcí jsem jako, dejme tomu, nadšená, nebo jako mám z toho takový pozitivní pocit, protože jsem čekala, že mi přijdou horší hadry, až teda tady na ten bílej uvidíme po vyžehlení, až si ho oblíknu, jak bude vypadat. Tak jo, to bylo všechno, budu se na vás těšit u dalšího videa a mějte se moc krásně. Ahoj!